Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané Ž3. Začneme jako tradičně, prvním cvičením. Vy si zase jako tradičně nejdříve přečtete zadání. Přečti sloupce. Prohlížím si sloupce slov, která budeme číst, a vidím, že to jsou velice náročná slova. Proto nejdříve zvolím tohle interaktivní cvičení, kde budeme všechno číst postupně, společně, nahlas. Jdeme na první slabiku. Žel. A použijeme ve slově. Želva. A zase slabika. Žab. Žabka. Můžeme dát důraz. Váš. A dáme důraz na první slabiku. Váška. Tuš. A zase důraz. Tušky. Nůž. Nůžky. Žid. Židle. A ještě těžší slabika. Sma. Nádech a důraz. Smaží. Dlu. Vrá, vráží, dru a pozor, velký nádech. Družina, pru, pružina. bla, blažena. Tak a připravili jsme si slova. Teď to přečteme ještě jednou společně na hlas. Ano, tak čteme po těch sloupcích. Želva, žabka, váška. Druhý sloupeček tušky, nůžky, židle. Třetí. Smaží, dluží, vráží. A teď ta nejtěžší slova. Nádech. Družina, pružina, blažena. Tak, společně přečteno. Vy si nyní přerušujete video, přečtete ještě sami a prosím k obrázkům barevně označte vhodná slova. Tak, dejte se do práce, za chvíli se vrátíme, porovnáme řešení a ještě budeme procvičovat. Ten nácvik asi dal trošku více práce. A teďka, co je tohle? Zahmys. Želva, ne? Žabka. Váška. První sloupeček, třetí slovo. Tady. Tady jsou tři. Tušky. Tak to mě říkáte. Druhý sloupeček, první slovo. A ještě. No někdo říká, že to je jako i péro. Ne, ne, to je pružina, ano, a to máme v posledním sloupci druhé slovo. Tak, sliboval jsem ještě pro cvičování, tak bude to ubíhat, jsou to náročná slova, tak jenom dvojkou. nalas Želva. Žabka. váška, tušky, nůžky, židle. Smaží, dluží, vráží. Družina. Pružina. Blažena. Tak, výborně. A ještě závěrečné čtení. Vy víte, že to je čtení psacího písma. Tak tabulka se nám tady objevila, to musím zmenšit, dá to tak, abychom to viděli pod sebou, jak to původní cvičení, tak to přepsané cvičení. Tak, teď čteme v řádku. Nádech, důraz na první slabiky, zvládnete to. Želva tušky smaží družina. Druhý řádek, nádech. Žabka, nůžky, dluží, pružina. Třetí. Váška, židle, vráží, blažena. Tak a já si myslím, že slova jsme procvičili důkladně. Ale jsou zde ještě další interaktivní cvičení, která použijeme v následujícím videu.